V sobotu 29. června proběhl v chebské sportovní hale již 21. ročník turnaje Cheb Open ve stolním tenise vozíčkářů. Slavnostního zahájení se zúčastnili kromě sportovců i zástupci Karlovarského kraje, poslanecké sněmovny a města Chebu. Tento turnaj se v Chebu stal už dlouholetou tradicí a věřím tomu, že to tak zůstane. Jsem rád, že organizátoři každý rok vlastně se snaží rozšířit tento turnaj o různé doprovodné akce, tak že mají i možnost, že využívají možnosti i ubytování, které je vlastně hned naproti sportovní hale. Samozřejmě město dlouhodobě podporuje tuto akci a jde o akci, která je jedna z největších akcí, která se v České republice vůbec konají. Je to mezinárodní akce, letos přijeli sportovci z Německa, přijeli sportovci ze Slovenska, takže se dá mluvit o mezinárodní akci, no a věřím tomu, že v příštích letech se budeme opět setkávat s větším počtem sportovců, než byl v roce letošním. Přijelo letos 43 hráčů. S tím, že opět systém je stejný ve třech skupinách A, B, C a čtyři hry se taky budou hrát. I letos pomohli se sběrem míčků studenti. My si to strašně vážíme a jsou to studenti z chebských škol. Soutěž, ve které se kromě špičkových výkonů najde čas i na posezení a zábavu, letos doplnil i malý dárek pro účastníky. Organizátoři nechali vytvořit DVD s dokumentárním filmem o historii soutěže a rozhovory s přímými účastníky. Hlavní film doplnili reportáže z některých předchozích ročníků, ukázky dobových tiskovin, seznamy sponzorů i kompletní výsledková listina. DVD bylo vytvořeno v našem televizním studiu Západ. Ve skupině C skončil na třetím místě Ondřej Procházka z SKV Ostrava. Druhý byl Christian Grubner z německého města Halle. Z prvního místa se radoval Radovan Civiš z TJ Sokol Lhůta. Ve skupině B letos na pořadatele Tomáše Haranta zbylo čtvrté místo, ale jeho kolega Miloš Kalousek se vklínil na druhou pozici mezi třetího Iva Melkuse a prvního Vladimíra Kadlíka z klubu SK Moravia Brno. V elitní A skupině si třetí místo vybojoval Martin Zvolánek z Nového města nad Metují. Jaroslav Hadrava z TJ Sokol Lhůta se nakonec musel sklonit před paralympionikem a stálicí Jiřím Suchánkem z klubu SKST Liberec. Ten spolu s Milošem Tesařem z Jílemnice bral zlato i ve čtyřhrách, kterých se účastnili tři dvojce.